Zdravím z přírody, šumavský přímo. Teď jsem se vyplahočil tady 10 km od auta na polovinu své cesty, na konec své cesty, dá se jít na vrchol, ale jinak je to vzájemnostně polovina, protože půjde další 10 dolů. 10 nahoru jsem se plazil. Spočtu si to, ale myslím si, že to je převýšení jako 10 kiláků, 3 kiláky, takžto. A potom je takových 7 kiláků převýšení 700 metrů. Jo. Protože tady ten kopec má 1315. Nenatáčel jsem, jak se plahočím nahoru, protože bych moc nemluvil, tak se pokusím natočit až půjdu dolů nějaký scenérie. Teď jsem vyšel na vrchol tady. Teda téměř na vrchol. Tam nějaký turista, když potkal jsem pár cyklistů, opravdu asi pár. Je to teda na německé straně Šumavy. Grosse Falkenstein, velký sokolí kámen, 1315 metrů nad mořem. Jsem tady kdysi taky natáčel, ale to už je dávno, ale je to uložený na mém kanále. Je tu nová stavba, nějaká restaurace. Jsem dostal echo, že už to funguje, tak já jsem tady asi 3 roky nebyl minimálně, tak jsem zvědavý, jestli si tu dám pivko. Vystávala taková malebná hospůdka, kdysi. Tak uvidíme, jak to tady vymákli. Tak docela vzácná chvíle, protože tady na tom vrcholu toho Falkensteinu většinou je spousta lidí. I když je dneska pondělí, všední den, tak přesto jiný dny tady bývá docela dost lidí. Dneska jsem tu sám. Byl jsem dole v té restauraci, tady v té. Krása života. Pán, který to tam má na starosti, je Čech. Nakonec jsme zjistili, že máme spolu spousta známých společných. Dostal jsem od něj tričko, který mi zapůjčil ze svých zásob, protože já jsem byl spocený fakt jako dveře od chlíva. A je to prostě paráda, když narazíte na takovýhle lidi normální, že no, pro mě je to hodně, pro mě to znamená hodně víc, než třeba si někdo dovede představit, jo. To jsou takové ty věci, které teďka mi padala hulka. Ta by padala hodně daleko, to jsem musel zachytit. A mám z toho dobrý pocit. To jsem v půlce cesty, jo, pak půjdu dolů teprve. Tady vzadu ty dva kopečky, takový, já to zkusím přiblížit. To je Roklán, malý Roklán, velký Roklán. To jsou kopce na německé straně přes 1400 metrů, druhý nejvyšší na Šumavě. No a tady je pohled do německého vnitrozemí, tam dá se v té mlze, jsou Alpy. Já je teda vidím, ale ta kamera to asi nedá, bohužel. Já vidím kulový přes to sluníčko, já ani nevím, jestli to snímám dobře, takže se omlouvám. Jeden panorama, dole Cvízl a vesničky tady německý. Je to tu sežraný, ale není to ještě taková tragédie, jak jsem si představoval. Se přesunu tady kousek sem.
jsem tu nebyl 2 roky, takže za ty 2 roky vyrostla ta hospoda a vyrostly i stromy trošku, takže nevím, jestli to bude všechno dobře vidět. A už jsem tady taky kdysi točil. Tady to před náma je nejvyšší hora Šumavy, Javor, to má asi 1467 metrů. Je na ní to ošklivé věž takové, škoda. Bývalo to naše a Marie Terezie to nějak věnovala nějakému svýmu prej milenci, nějakému hrabátku bavorskému, takže to už naše není. Tam zatím je malý javor, ještě tady popojdu, takhle tady je vidět dolů do vnitrozemí. Škoda, ta kamera to nedá tak jako, když ten pohled máte, je to úžasná výška, je to padák dolů nádherný. Já se ještě pokusím tady, jestli bude vidět. No ještě tak to vemu z jiného konce. Tam vzadu je Hoher Bogen a tady už to je zarostlý, tam potom je vidět, jak za těma stromama vybíhá malý ostrý, velký ostrý, to vemu z jiného pohledu až půjdu dolů. Já jsem vůbec nenatáčel, když jsem šel nahoru, protože jak jsem říkal, asi bych dost funěl, protože říkám, to převýšení opravdu na 7 kilometrech zhruba 700 metrů, což je docela dost. No, vidíte, že tu není noha. Vzpomínal jsem s tím pánem, že jsem tu byl třeba některý rok 30krát za rok, protože tady je asi 7 cest nahoru nádherných, opravdu jako krásných. A vždycky tu někdo byl, jo. Teď tu není nikdo. Teď jsem tady na vrcholku pořád sám, dám si něco dobrého k jídlu, protože to mám sebou. Nenechal jsem utržet nebo německý restauraci, ale určitě se sem vrátím s tím tričkem a prostě já tu ty vztahy mezi lidma jako hrozně si cením, jo. Protože není to běžný a ten pán mi to tričko nabít ještě nevěděl, že vlastně máme několik společných známých a no, já mu to sem určitě půjdu vrátit, se sem půjdu podívat, protože včera byla neděle, nebylo to tak hrozně, jak mi říkala jedna moje kolegyně, která tu byla, volala mi, takže třeba už ten boom toho, že to tady bylo narváno lidma, on totiž spousta těch cest je hůř přístupných, asi 7 cest jsem vede nahoru. No. A jak jsem koukal, potom ještě budu natáčet, až půjdu dolů něco, protože jak jsem říkal znova nahoru, to bych hékal dost, tak jsou prostě zatpaný, nebo jsou tam popadaný stromy, není to úplně všechno přístupný, jo. Takže teď si dám to, co jsem přinesl domova a ještě se tu chvíli pokochám a vyrazím směrem dolů a budu něco natáčet po cestě, protože jsou tu krásné scenérie. Jak jsem říkal, jsem unešený tím tu samotu, protože tady ten kopec vždycky za celých 30 let, co sem chodím, se mi nestalo, že by tu nikdo nebyl. Jako když je začátek leta, ale se jsou lidi náročnější, jezdí na atraktivnější místa, ale myslím si, že tady je to nádherný. Říkám znova, 1315 metrů nad mořem. Tady kopec u nás, v Čechách, Beskydech, v Jeseníkách, má takovouhle klidnou atmosféru. Takže já dojídám tady vysoké klobásy. A to se mi zrovna nepovedlo. Jinak tady, co házím za sebe, to veverky, tak veverky to nejí, ale něco to sní. Tak tady jsem kdysi dávno, dávno za tím bordelem tam nocoval jednou. Jsem si jako předsevzal, že budu absolvovat východy slunce na
určitých vrcholech, tady se mi to líbilo, a to už je dávno, jsem ještě netočil, škoda, bylo to zajímavý, dneska bych si netrůl, protože už je moc lidí, no. I když teďka by to možná šlo, ale vlastně nejsem na to vybavený. Tady jsem na tom vrcholu, jak jsem říkal, tady je můj binec na lavice a tady dozadu, když se jde, tak tam jsem před pár lety nocoval. A to ještě byl ten starý hostinec, nebo ta stará bouda. Ono to je z dřeva celý, já jsem měl původně z toho projektu takový dojem, že to bylo nějaký zdivo, je to ze dřeva, je to dobře udělaný, hodí se to sem. Třeba bych provozovatelům, aby tu měli kšefty, protože, jak říkám, vždycky se to tu hejbalo i v zimě lidma. Uvidíme, jestli covid. Tady je kaple takové, to jsem taky kdysi ukazoval. Dokonce tady možná dovolat horské služby. Tam dole pod tím, po tu restauraci někde myslím, že mají sídlo. Aby aspoň mívali. A já ještě než vyrazím, tak se jednou takhle pokochám. Škoda, když jsem se začínal jezdit, tak tady ty smrky byly nízký, tak se dal přehlídnout celý tady ten horizont. Včetně toho ostrýho, tady už prostě to budu to ukážu potom odjinuť, ale i tak je to krásný panorama. Ticho, klid. Jediný městečko tady je ten Cvízl, což je tak velký jako Švihov nebo Přeštice, víc to nemá. Jako spíš jako ten Švihov. A má to svůj nemocnici. Zkusím ještě si po těch pár okamžicích, co jsem tady, u Salašeny budu vidět Alpy, ale já je vidím, ale ta kamera to nevezme v té mlze prostě. Škoda. Takže já další záběr potom budu natáčet z cesty dolů z té zpáteční. Já říkám znova, bylo to, nebo bude to ještě další 10 kiláků. Teď už to bude z kopečka. Jedno stoupání je tam z přechodu Ferdinandovo údolí do Nadrudu kousek, to je asi kilometr do kopce, ale jinak je to pořád docela prudkýho kopce. Tady je kamínek. A tu necháme. Moje vnučka to sbírá. Je-li to komínek? Ne, podívám se. To je vrcholovej kříž. Já pomalu vyrazím zase dolů. Mám to pár hodin. Těch 10 kiláků jsou tak 2 hodiny, 2,5 hodiny. Tady tričko, který mi pán půjčil jako důkaz, zatím ho nepotřebuji, ale myslím si, že než slezu dolů, tak budu mít zase spocen záda od toho baťohu a využiju ty nabídky. Takže já pokračuju dolů a po cestě něco natočím. Tady se držíme jenom smykem. Restauračka má na střeše nějaký osazený věc, no osazený, mecha tam, tráva, takhle to dělají ve Skandinávii, třeba v tom Norsku, mají na střechách těch chatrčí dělaný trávník s mechem ze všim a izolace a pravděpodobně i když týká voda.
velký vysílač. Jako na každém kopečku. Jako když má někdo možnost, tady takhle po tom vršku jsem šel tady dozadu a tam jsem kempoval, když se to nesmělo, ale já jsem byl takový dobrodruh. Teď už jsem trošku vychlad. Mám větší zodpovědnost, ale před pár lety jsem tady prostě říkal, vychází slunce, bude sice na druhé straně, ale chci to zažít, tak jsem zažil. Ještě nakouknu do kaple. Tady jsou ty umělčí prkna, to jsou prkna, na kterých tu ty pochopte, ne, ale ty originály, na kterých když byl zemřelý člověk, tak ho nechali, když byla zima, když zimě zemřel, tak ho nechali nějaký chladný komoře, než byli schopni vykopat hrob. Jo. Bylo to morbidní, ale je to tak. Tady je kaple taková. Přečteme si, co to je. $0.30 za svíčku. Tady 50. Vedli ceny. Proč ne? Tak já se zase ponořím do lesa. Opustím tady tu civilizaci. Vrátím se z ciziny domů. Tady ještě natočím i obnažen skaliska, který tady dřív nebyly vidět, co to bylo zarostlý. To ještě tady z té strany asi bude lepší. No, tady to před těma třema lety ještě bylo méně zarostlý les. Se střídá les zdravej s nemocným, takže jsou jedinci, nebo naopak tady už některé ty stromy ty nový zarůstají. Tady před pár lety býval hustý les až tady v té cestě, po které jdu. Tak ty stromky, pětiletý, zhruba ty malý. To je takový to mlází, kde je dobrý se schovat, když pominu ty vysoký stromy, teda, kde je dobrý se schovat, když je ta bouřka, když je to takový bez těch stromů velkých. No, ještě to může být něco větší, tady to je malý. Tady je takový panoráma vzadu, myslím, že je Hohenbogen. Musím to přiblížit. Se to zaostří asi, jo. Něco tam je, nějaká věž. Tady se nám to vynořilo, to, co jsem říkal, že nahoře nebude vidět. Tam ty dva hrboly, kterým se říkal, nebo říká pořád prsa Matky Boží, to je malý, velký, ostrý, tady z německé strany. Vedle ten hřeben, to je to, co jde po hranicích vlastně až dále na jezerní stěnu. Tam potom ukážu zase, až to bude vidět z jiné strany. A tady doleva, to je hraniční hřeben
Hraniční hřeben ne, už vlastně, to už je Německo, dobře všechno. Ale už všechno je německý. Tady nejvyšší hora Šumavy, Javor, s těma různýma věžema, z jedné strany. Já říkám 64 nebo 67. 50, no, tak nějak prostě 14. Tady je malý Javor. Jsem hrozně rád, že jsem tu ten výlet absolvoval, protože takovýhle klid jsem tady ještě nezažil nikdy. Jo? Bez lidí, v klidu, prostě počasí úžasný, prostě paráda. Takový dny si člověk pamatuje hodně dlouho. Tady je rozcestní, tady jedna z cest, která Cizl Waldhaus, tam je dolů se jde taky o to, okolo takového vodopádu, nevím jak to tam vypadá, taky už jsem to natáčel, když si najdete videa 3-4 roky starý, tak to tam je, ale každý nemá tu trpělivost, já zase nemám trpělivost natáčet každý rok znova, takže jenom připomínám. Já se budu ubírat tady tou cestou takovou tou méně drsnou, protože má, i když je to takovýhle povrch pořád, mám ty svoje bodky 3D, to bylo, tam to nebylo 30, to bylo 3D, to číslo za tím názvem, jak jsem teď to zkoumal. Absolvoval jsem s tím už jednu túru bez problémů, když takhle je počasí, kdy neprší vyloženě. To jsou ty šumavské kontrasty. Tuto. Tady to byla před lety paseka, kde byly tady ty suchý stromy, jako co vidíte, ty zbytky, ty potom broukově, jako jsou dále vzadu třeba, tak to bude za druhého, popadalo to, zarůstá to zase přirozeně. Jsou tady jeřáby, hodně jeřáby, smrky, myslím, že nějaký jasan je tam. Když jsme u jeřábu, tak jeřáb jeden ze stromů, který údajně nepůsobí blesk, tak nevím. No. Jak sem nepůsobí blesk, no nepřitahuje blesk. Je to takový špatný slovo, nepůsobí. Ale to je prostě ta příroda, kde vidíte, možná, že na nějakým starém videu byste našli mim, že to tu bylo opravdu před těma, já nevím, 8-10 lety holí a vidíte, jak to zadůstá. Jo. Je zajímavý, že se tady uchytily ty jeřáby hodně. No. Což je taková zase dřevina trošku, chci říct civilizované, ale tady do lesa šumavského ve výšce 1200 metrů, teď jsem tak zhruba možná něco víc, tak nevím, jestli to je úplně běžný. A naproti takový hřebínek, o kterém jsem ani nevěděl do té doby, než to popadalo, ty stromy, a odkrylo se to. Zajímavý. A ten vršek tady, ten hřeben, co je celý jakoby napravo, jak prosvítá tam tím lesem, a ještě ukážu potom, tak to bylo vlastně holý před lety, totál prostě suchý kůly, a dneska už ty kůly popadaly, už to zarůstá jako tím zhruba 5letým dřevem dál.
Zapíme mu hlavy. Tato, to jsou panoramata, co? Tady obelisk, monument, suchý strom jeden. Krásný palouček. Tady krásná ukázka kumulusů. Doufám, že to nebude kumulonimbus, ale asi ne dneska. Ale hlavně ten vršek, který byl totál. Vidíte, že některé smrky tam zůstaly, které byly zdraví absolutně. A hlavně ty malý, jak to zarůstá. Před pár lety to byl takový pohled ošklivý, jako možná dneska ještě natočím někde níž. Je to hlavně území, kde je chráněný, kde žije a rozmnožuje se tetřev lušec. Tady je to vidět, ten, jak to zarůstá za těch pár let. No, to bylo suchý, tam byly větve, stromy popadané, teď to už je to zarostlý, je v tom zase prostě ptactvo, hmyz a tak dále. Už to zase žije, ale aby to byl takový plnohodnotný les, jako třeba tady někde, tak to ještě bude trvat hodně let. Šumovská divočina, ze všem všude. Potůčky, suchý stromy, zelený stromy, vyvrácený stromy, uschlý stromy. Tady už jsme do něco níž a se tady sbírá voda. Někdo se mi ptal tuhle, jak to dělám s vodou, když jsem někde na vandrech, tak já se snažím podle map hledat studánky, nebo tam, kde to znám, vím, kde je voda, tam, kde to neznám, zkouším podle map. Filtry sebou nosím, ale používám to až nejzaším tady u nás v Česku, nejzaší době, protože já moc nevěřím tomu, co v těch vodách je, takže se snažím prostě třeba od lidí někde, tady to je uválení asi od vody, kdyby to bylo,
No si jo, to teklo dolů. Snažím se u lidí třeba někde na vesnici si nabrát do zásoby, když teda nejsou ty studánky nebo tak, ale jako taky párkrát za rok filtruju, ale tady bych si troufnul na Šumavě, asi jo, ale ve vnitrozemí dole moc ne. Mám filtr Sawyer a ještě ten na ty paprsky ultrafialový, obojí používám. Zatím jsem se nikdy ještě nepo, ale jak říkám, filtruju až v nejzazším případě. Několikrát do roka ano, ale ne běžně. Jako. Protože dá se do zásoby nabrat voda na dva dny někde u lidí, protože tady u nás taková divočina není, abyste nepotkal nějaký stavení a lidi vám dají. Tak taháte 2 litry sebou třeba, no dobře. Tak. Já jsem se napil té vody nefiltrovaný, protože jsem ani začátku neměl filtr v tom Rumunsku hodně let. Nebylo mi nikdy nic teda, ale vím o lidech, kterým bylo hodně zle zase třeba, že to je věc náhody. Jinak se přiznám, že občas risknu, že se napiju z takovýhle vody. Tam je nahoře Řeben, tam nic není, žádný průmysl, ani stezka turistická, nic. To vím, takže se to napiju, ale je fakt, že když jsem býval mladší, nebo mladý úplně, tak jsem to neřešil a pil jsem z takovýchhle zdrojů bez nějakého velkého zaváhání. Zatím jsem nikdy na to nedoplatil, ale jak říkám, že člověk starší, tak je opatrnější. Takže tu z toho bych se napil teďka jako bez problémů. Protože vím, odkud to teče zhruba. Tady při dešti to smetlo takovýhle, co říkal ten člověk, že upravovali cestu, aby se dalo jet nahoru. Je vidět, že tady to vymlelo ty šutry, přetáhlo to až sem, tady to něčím odstraňovali. Asi to není tak dlouho, co to tady zrádilo. Další pitná voda. Tady podle těch halt toho kamení nahrnutých asi to bylo tady na té cestě. No. Nebo nějak přes cestu, protože tady to kamení to jde dolů, když potom jde šrumec nějaký, tak
Tohle to bohužel je taky šumavská divočina. A všimněte si, jak oni tady v Německu ty plámané stromy zařezávají jako do těch špiček, to je dělaný pilou, a tam ty špičky. Aby to vypadalo jako, že to je... Nevím, proč to dělají. Ty stromy jsou... Možná, že jsou pořezaný rovně a oni to udělají takový, aby to bylo nenásilný. Tady ten třeba ne, ten první, a tady ty vzadu, co jsou, nebo tady ten, tak to jsou všechno udělané pilou, jako aby zubatý, aby se vypadalo jako přírodně polámaný. Odcházející les. No. Nechaný osudu. Jak je vidět, tady prostě všechno to je popadaný, nechaný. Jak to leží, běží. Pořežu to akorát, aby to nepřikáželo na cestě a nechaj to být. Toť jedna stránka věci, druhá stránka, to je všechno zlikvidovat. Teď jde o to, co je. Tuto je přírodnější, asi to bude možná trvat delší dobu, než to zase všechno zazelené se. Nevím. Tady u té skalky, ale když jsem šel ze spoda, jsem před lety, už to bude 10 let, možná víc, protože jsem ještě netočil videa, jsem viděl rysa, někdy v dubnu, ještě byl sníh, tady takový dost rozbředlej, já jsem šel tamhle odsáď a on vylez tady z té skalky, sednul si tady na cestu, koukal na mě a když jsem byl tak 30 metrů, tak vstal, otřepal si tady od sněhu a tady někam na tuto stranu slez a vůbec nechvátal. To bylo poprvé a protože jsem ho viděl v českém lese, to asi 3 roky. Za bílýho dne. Obojí za bílýho dne. Tak ono v noci bych taky neviděl. Blbost. To není hezký. No. A bohužel to teďka tu v tu dobu prostě tak je. No. Mezi tím náprsník tady roste. Už kvete krásně. A tady druhá strana cesty, protože tam jsou listnáče, buky většinou, tak je to zelený ještě no, víc, protože popadaly akorát ty smrky a listnáče jsou ready. Krásně neprsníky a zatím změť dřeva, kterou by se nedalo prohlast. Tady nějaký Waldhaus mezi popadanýma stromama. U podivu na něj asi nespadlo nic. A tam dříví, takže tam asi i topí. Nevím, co to je, nějaký strážci tady jsou, nebo soukromě to nevypadá. Tady je hranice dolů jde německo-české. Tam to je, by mělo být už Česko, to ošklivý tam, ty stromy suchý. A tady je dole cesta taková, já to tu mám prošmejděný z dřívěška opravdu možná víc než ten český les, že jsem sem po tom roce 90 chodil hodně, jsem bydlel na Rudě a tady třeba jsou běžecké trasy takový zimně pěkný a jednu si pamatuju, no dost často jsem si to zkracoval, dnes by to už nešlo, protože vidíte ten bordel šílený, že jsem šel po těch patníkách tady těch modro-bílejch, bavorská barva modro-bílá,
a tady se to lomí dolů doprava. A když jsem byl na dohled, no to teď už tady jde rovnou dolů, jak ukazuju takhle, a ta silnice se kroutí takhle možná téměř no, ke 2 kilometrům. A tady se to švihne, to je tak 800 metrů, ani ne. A když jsem byl na dohled už mostku takovýho, kam taky dojdu dneska, tak jsem tam viděl německý hraničníky jako s tu hraniční policii ze psem. Tak jsem mydlil zpátky nahoru, modlil jsem se, aby mi pes nenavětřil, protože asi bych platil pokutu, protože pochopitelně mimo ty cesty tady vyznačen se chodit nesmí. Tady mají cedule všude, že tu máte třev mladý, aby to lidi narušili. No a ty cedule jsou tady asi rok. Já jsem tady chodil už 20 let předtím, bez cedulí to bylo. Tady vidíte tu divočinu, to je prostě změť stromů nechané na pospas. No. Tak uvidíme, co z toho za pár let bude, jestli se to rozžije ještě. Ale určitě bych po těch patníkách dolů jít asi nemohl. A souly tady někde nepopadaly, protože už tady žádný nevidím. Tady jak poslední a tady to šlo někam dolů, tady ještě patník kamenej a tak dále. Jsou velikány popadaný. Já se pomalu blížím k nynějšímu bodu, dá se říct, kouknu se, jestli tam bude dole mapa, abych věděl, než začnu stříhat video, kolik jsem musel nastoupat, ale mám dojem, že to je 700 metrů výškovej. Tady tu byly polámaný částečně a museli je porazit. Tak se blížím hranici přechodu pro pěší a cyklisty. Ráno tady byli jakýsi policajti asi, protože byli v civilu a měli černý trička, černý lhoty a bouchačky a civilní auto. Nevím, proč tu byli. Tady právě ustila ta cesta po těch patníkách modro-bílejch, jak jsem říkal, tam ze zhora, z té divočiny. Tak jsem si to krátil a tady dole šmejdil s tím psem. Tak jsem si zašel pěkný kousek zpátky, protože jsem měl bobky. Tady už říčka řezná, nebo potok, zatím potok. Krása nesmírná, okud dál jsou ty suchý stromy. Tam je ten rybníček, to jsem točil minule, no a já se budu loučit, protože budu zase tady do kopečka takového nepříjemného, krátkého asi přes kilometr, ale zbytečný. On každý kopec je zbytečný, protože se zase jde dolů, ale tady ten je o takový protivný, protože vždycky, když se jde nějaký tury tady z Německa nebo z Běžek, tak už to má člověk plný kecky a ještě ho čeká tady ten kopec a pak zase z kopečka dolů, takže já se s vámi loučím. Pokud zjistím nějaký ten, kolik to je metrů, tak to tam dám do popisku, ale myslím si, že to je těch 700 metrů převýšení, 20 kiláků v nohách, až budu auta a zase se těším nějakého dalšího videa. Na shledanou.